bezdrátový Bluetooth reproduktor Lamax PartyGo 1 Play. Děláte doma občas nějaké domácí oslavy, party, grilovačky, cokoliv, kde se sejde víc lidí, kteří se chtějí bavit, kteří si chtějí zaspívat. Já jsem si vždycky říkal, že bohatě stačí pustit si nějaký rádio, že to jako kulisa bude úplně pohodovka. Ale v momentě, kdy jsem otestoval tenhle ten reproduktor, tak vám řeknu, že měl takový ohlas, že bez něj už se žádná další oslava neobejde. On je totiž velký rozdíl pustit si na domácí párty obyčejný rádio a je rozdíl ozvučit si celou místnost takovýmhle kvalitním reproduktorem, jako je Lamax PartyGo 1 Play. Výkon toho reproduktoru je 50 W, což je dostatečně velký výkon na to, aby ozvučilo středně velkou místnost a byl krásně všude slyšet. Pod celou tou čelní mřížkou je zabudovaná soustava několika reproduktorů a další reproduktory najdete na bocích tohohle přístroje. Takže díky tomu je zajištěný ten přednes opravdu jakoby rozprostřený i do stran, rozlíhá se to po celé místnosti a ten zvuk z toho repráku je opravdu velice kvalitní. Jak si pouštět muziku z toho reproduktoru, tak těch způsobů je několik. Prakticky úplně nejjednodušší, když reproduktor zapnete. Ozve se vám takový hluboký zvuk, že je připravený k provozu. Tak nejjednodušší je spárovat to s jakýmkoliv jiným zařízením pomocí Bluetooth. Já jsem ho spároval s několika různými telefony, zkoušel jsem ho při testování spárovat i s televizorem. Hrozně se mi líbí, že jakmile reproduktor spárujete, tak hlasitost reproduktoru ovládáte tím přístrojem, se kterým je spárovaný. Jo. Takže když potřebujete pustit si ho u televize, protože ten reproduktor naprosto dokonale nahradí běžný domácí kino, tak ho prostě postavíte pod televizi, pustíte si film a hlasitost regulujete svým běžným ovladačem, co máte na televizi, a nemusíte k reproduktoru vůbec vstávat. Fakticky bomba. Další možností, jak si pustit hudbu z toho reproduktoru, tak je sejmout krytku na zadní straně repráku, kde je několik slotů. Je tam slot na microSD kartu, na USBčko, je tam slot na 3,5 mm jack, takže můžete reproduktor propojit i kabelem. Takže když si připravíte na SD kartu nebo na flash disk nějaký pěkný playlist, z kterého si chcete pouštět písničky, stačí ho zasunout do repráku, spustit a okamžitě máte o zábavu postaráno. Jinak na vrchní straně toho reproduktoru je několik ovládacích tlačítek. Je tam hlavní tlačítko na zapnutí. Druhý symbol, ten nám signalizuje, že reproduktor je propojený přes Bluetooth s jiným přístrojem. Dále tam máme tlačítko hlasitosti, čili ano, dá se ovládat i manuálně ta hlasitost. Tlačítko na přepínání písniček, když tam máte strčenou tu microSD kartu, tak posunujete na další písničky. Potom je tam symbol, kde můžete měnit režimy osvětlení předních reproduktorů. Pokud jsem reproduktor pouštěl u televize, tak bylo docela fajn, že jsem osvětlení vypnul úplně. Ale zase, když pak máte večer nějaký party doma, už je takový to přítmí, tak je to docela sympatický, že ty reproduktory různě mění svoji barvu a tak hezky to vypadá. Líbí se mi to. Poslední tlačítko je tlačítko na ještě zvýšení basů na reproduktoru. I když ty jsou už tak dostatečně velký, reproduktor opravdu hraje velmi hezky, ale komu by to nestačilo, může si ty basy ještě zvětšit a zvýraznit pomocí tohohle posledního tlačítka. Jedna z dalších možností, jak reproduktor na takový domácí party využít, je možnost celou akci moderovat pomocí přeloženého mikrofonu, který velmi dobře padne do ruky a dobře se do něj mluví, anebo využít funkci karaoke, kdy můžete zpívat do libovolné písničky, jakou si navolíte ve svém playlistu. Akorát při testování toho mikrofonu jsem měl trošku smíšený pocity. Mikrofon jednoduše zapojíte do zadní strany reproduktoru a pokud jsem do mikrofonu mluvil, tak se mi ozývala taková trošku nepříjemná
ozvěna. Nevím, jestli je to v pořádku, jestli to výrobce takhle udělal schválně, nebo ne. Ale každopádně, když jsem testoval jeho sourozence Lamax Party Go 1, tak tam tahle ta ozvěna nebyla. Mikrofon snímal naprosto čistě a třeba při zpívání to bylo fajn bez té ozvěny. Jo, jsou chvíle, kdy ta ozvěna je taková zábavná, když chcete něco říct celému davu, tak je to fajn, ale asi bych to bral spíš, přece jenom spíš bez toho. Když už jsem u toho porovnávání obou reproduktorů, jak jsem před časem testoval Lamax Party Go 1, tak stejně tak Lamax Party Go 1 Play má v sobě zabudovaný handsfree. Znamená to, že pokud máte telefon spárovaný s reproduktorem a během pouštění hudby vám někdo zatelefonuje, tak vy přes reproduktor přijmete hovor a bez problému hovoříte. Musím pochválit podstatné zlepšení kvality snímání zvuku přes vestavěný mikrofon, který je v reproduktoru, protože jeho sourozenec Party Go 1 tam byl trošku problém, musel jsem mluvit úplně s hlavou u reproduktoru. Tenhle ten testovaný reproduktor perfektně snímá zvuk, i když mám reproduktor položený na stole před sebou, tak volající na druhém konci telefonu vlastně mě slyší naprosto dokonale a zrovna tak já dokonale slyším jeho přes ty reproduktory. Jinak telefonní hovor můžete přijmout buď tlačítkem na reproduktoru, anebo pokud používáte asistenta Siri nebo Google Assistant ve svém mobilním telefonu, tak stačí stejný povel dát směrem k reproduktoru, telefon přijmete nebo odmítnete a funguje to naprosto dokonale. Docela příjemný bonus, který Lamax do svého reproduktoru Lamax Party Go 1 Play nainstaloval, je integrovaný tuner FM rádia, takže může se vám stát, že budete chtít někde poslouchat muziku, aniž byste měli připravený svůj playlist, nebo nebudete chtít mít telefon propojený s reproduktorem. Jednoduchým přepnutím reproduktoru do režimu rádia ho přepnete a tlačítkem play spustíte ladění stanic. To ladění stanic je takový trošku krkolomný, protože nikde nevidíte displej, kde by se zobrazovala frekvence, jaká rádiová stanice zrovna hraje. Musíte poslouchat. V momentě, kdy hraje stanice, která se vám líbí, tak ji prostě stopnete tlačítkem play, anebo necháte reproduktor, aby přejel celou frekvenci rádiovou až do konce a on potom začne hrát od první stanice, kterou naladil. Co se mi na tom nelíbí, je pokud reproduktor přepnete zpátky do režimu hraní jiného způsobu, ať přes Bluetooth s mobilním telefonem nebo s SD karty a zapnete znova rádio, tak on si nepamatuje poslední naladěnou stanici a celý ten krkolomný režim ladění stanic musíte projít prostě znova. Kdybych měl celkově zhodnotit reproduktor Lamax Party Go 1 Play, tak si myslím, že to je naprosto skvělý výrobek, zejména v poměru ceny, za kterou se prodává, protože ozvučení každý akce, každý party je opravdu dokonalý. Reproduktor si můžete zavěsit přes rameno na popruh, který se dodává v sadě s reproduktorem, jako bonus vestavěný rádio, mikrofon. Myslím si, že tomu reproduktoru prakticky ani není moc co vytknout. Krytí IP67, díky tomu se nemusíte bát nějaký malý přeháňky v momentě, když se koná venkovní akce, dlouhá výdrž baterie, až 15 hodin, samozřejmě záleží podle toho, na jakou hlasitost reproduktor pouštíte. Na druhou stranu zhruba za 4 hodiny je baterie nabitá zase do plné kapacity, takže za mě jedna z mála věcí, kterou prostě, když si člověk vyzkouší, tak zjistí, že ji vlastně potřebuje a jak se říká, za málo peněz, hodně muziky.